Subaru Forester je auto pro fajnšmekry, milovníky techniky a bezpečnosti. Nic pro pozéry. Mně se nelíbí. To je docela troufalost říct tohle o autě za 989 tisíc. A nebo je to výzva? Ale tohle zní na první dobrou zajímavě. Turbodiesel v naftě a u Subaru tradičně boxer. Přiznám se, že mě nikdy moc nebavil kříženec kombíku a terénáku s řekněme asijskou vizáží, ale každý máme jiný vkus. Ovšem teď už je Forester čistokrevné SUV. A oproti konkurenci si zachovává, řekněme, osobitost, protože má stálý pohon všech kol se systémem Active AVD. To je systém variabilního rozdělení točivého momentu. Jednoduše řečeno, když je potřeba, tak systém pošle víc síly od motoru právě na kolo, který potřebuje zrovna zabrat. Motor pod kapotou je novinka pro rok 2015. 147 koní s točivým momentem 350 Nm a to už od 1600 otáček. No je potřeba ho právě držet nad 1600 otáčkami, protože pak je výborný a má skvělej zátah, ale hlavně to ticho. Já jedu po lese a slyším houby. Houby růst. Poprvé teď můžete Forester v naftě sehnat i s bezestupňovou převodovkou. Pokud jste vyučeni opraváři lesních strojů jako já, tak to si určitě umíte představit právě ty kůžilový kola a řetěz uvnitř převodovky. Vy ostatní to neřešte. Vám stačí informace, že ta převodovka řadí nádherně, plynule, bez škubání a dokonce umí takzvaný profesionální šméčko na lidi, že v manuálním módu umí řadit 7 rychlostí. A přitom tam žádný nejsou, jo? Díky téhle kombinaci dokáže Forester jezdit za průměrných 6,1 litrů a to se bavíme o autě s provozní hmotností 1700 kg a stálým pohonem všech kol. Nevím, jak často majitelé Subaru půjčují svoje miláčky svým drahým půlkám, ale i vás by Forester děvčata bavil. Díky vyššímu posezu a těmhletěm áčkovým sloupkům, který vůbec nejsou široký, máte perfektní přehled a bezvadný výhled. A kdybyste byli třeba prostorově výraznější, myslím kvůli těhotenství třeba, tak při couvání vám bezvadně pomůžou velikánský zpětný zrcátka a taky parkovací kamera, která promítá obraz tady na ten veliký 7-palcový displej. V podstatě můžu couvat jenom podle té kamery. To se mi dokecá na rovince, co? Velkým zklamáním jsou pro mě sedačky vepředu. To je jako kancelářská židle bez boční opory. A dívejte se na tu délku sedáku. Já se ptám, proč? To už je snad lepší sedět v Subaru vzadu. Dívejte se, kolik tady mám místa pro kolena. Sice ten sedák není z nejdelších, ale pozor, díky kouzelnému poutku mám polohovatelný opěradlo a můžu si užít daleko víc komfortu na dlouhých cestách. Na druhou stranu sedačky lze sklopit dopředu i z kufru a zvětšit 505 litrů v základu na 1592 litrů. Výko kufru se dá otvírat i zavírat elektricky a dokonce se dá i nastavit úhel otevření. Ovšem, to my nemáme. To je za příplatek. Když už jsme u toho otevírání, tak aby se posádce nastupovalo a vystupovalo pohodlně a hlavně čistě, tak prahy u Forestru byly navrženy tak, aby byly co nejníž, ale hlavně, aby se nezašpinily. Upřímně, trochu jsem se bál přístrojovky, co zase na mě vykoukne za patvar a za kýč, protože mám pocit, že si v tom Asiati libují, ale tady, v Subaru, tady je až německy uklizeno. Otočné ovladače, 7-palcový displej i multifunkční displej s podrobnými informacemi o provozu auta s údaji o spotřebě. Spousta věcí v autě se dá ovládat jak dotykem, tak i na skvěle do ruky padnoucím volantu, ale co mě nejvíc baví, tak to je hlasový ovládání, hele. A rozpoznávání řeči nelze použít v aktuálním jazyce, aha, přitom je tam nastavená čeština. Tak jsem asi Tatar. Kolikže to auto stojí? 920 tisíc? Forester je v překladu lesník. Není to závodní placka na silnici a podle toho se i chová.
Zajímá vás, jak Forester jezdí? Se světlou výškou 22 cm se můžete pustit i mimo asfalt. Ono se to nezdá moc, ale hádejte, co teď udělám.